Strana 23, cvičení 2, přečteme si zadání. Převeďte, pomoci vám může osa, na které jsou zakresleny jednotky. Takže tím je myšlena tahle ta tabulka, takže já si semhle sem takhle dám a jdu převádět. 2,71 setin metru mám převést na decimetry. Tak, tady máme metry a mám je převést na decimetry. Decimetry jsou menší jednotka, bude jich více, budu násobit, budu násobit deseti, protože to je jedna desetina deci. No a když násobím deci, deseti, tak pohybuji s desetinou čárkou kam? Doprava, o kolik desetinných míst? Protože desítka má jednu nulu o jednu, takže jedno desetinné místo. 27,1 decimetru. 0,86 metru mám převést na centimetry. Takže metry mě zůstávají a převádím až na centimetry. Tak to máme 10 krát 10, 100 krát, 100 krát více nebo méně. No, centimetry je menší, takže Jich bude daleko více a bude jich stokrát více. Centimetry je jedna setina metru. Stokrát více násobíme. Když násobíme, pohybujeme doprava, Okolik desetiných míst? Jedna nula, dvě nuli, o kolik desetinných míst? 1, 0, 2, 0, o 2. 1, 2. 86 cm. Pokračujeme třetím řádkem. 14,8 metrů mám převést až na milimetry. 10 krát 100 x 1000 Takže milimetrů je tisíckrát více, jsou daleko menší. 1000 má tři nuly. Doprava, když násobíme o desetiná místa. Tady si musím připsat nulu. Raz, dva, tři a je z toho 14 800 mm. Tak, to byl první sloupeček, teďka B. 190 mm jsme tady, převádíme na centimetry. Pozor. Převádíme nad jednotky, které jsou větší, takže jich bude méně. A když jich bude méně, tak budeme dělit. Dělit deseti. Když dělíme deseti, pohybujeme s desetinou čárkou. Ano, teďka doleva. Jedna nula, jedno desetiné místo. Šup. Devatenáct. Centimetru. Máme zde dalších stejných 190 mm, ale převádíme až na decimetry. Takže 10 krát 100 x. Decimetr je 100 x větší, jí bude jich méně, takže dělíme s tém. Když dělíme, už jsme si řekli, že pohybujeme doleva s desetinou čárkou, Stovka má dvě nuly, jedna, dva. 1,9 jedna desetin decimetru. No a tady máme opět 190, ale pozor. Už ne milimetru, ale centimetru a převádíme na metry. Desetkrát a stokrát. Metr je stokrát větší než centimetr. Tak. Takže jich bude stokrát méně. Jedno, druhý. 1,9 metru. Tak, to byla společná ukázka. No a nyní tabulku přesunu nahoru, aby vám mohla, aby vám mohla pomoci. No a vy si zkusíte C a D samostatně. Přerušte si video. Hotovo, bezvadný, tak jdeme na to ještě společně. 15,6 decimetrů převádíme na centimetry 156 cm, jejich více jsou menší. 45,8 decimetrů, tentokrát na milimetry, krát 100. 4580 mm 65,8 decimetrů na metr. Pozor, děleno 10, 6,58 metrů. 40,6 km na metr. Takže tisíckrát menší jednotka násobíme tisíce, tři nuly, čtyřicet tisíc, šestset. Centimetry na decimetry, takže to bude osm celých sedm setin decimetru, kilometry na metry, tak to už tady vlastně jednou bylo, takže 3 desetní, raz, dva, tři, šest tisíc deset. Tak, tabulku už potřebovat nebudeme, podíváme se na řešení. Tady jsem si připisoval tu nulu, tak tam se to plete. V kontrole. Tak, já si myslím, že to máme správně. Tak prosím, Pomocí tabulky dokážete zapisovat desetinými čísly převody jednotek délky? Já si myslím, že jste na dobré cestě to zvládnout.